Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa z hry Open Transport Tycoon Deluxe. Tentokrát se nacházíme na verzi 1.9.3 u základní hry, no a nebude to takový klasický let's play, ale jak už jste asi z názvu a náhledáku poznali, tak dneska si ukážeme nějaké módy. Tentokrát to teda nebudou módy v nové grafice, jak byste možná čekali, tentokrát si od nich dáme trošku pauzu a ukážeme si nějaký tady starý 8-bitový módy, protože těch je pořád taky celkem dost. Takže to nebudeme prodlužovat a rovnou začneme. Nejdřív začneme se dvěma módy, které se zaobírají loděma, protože lodě jsem žádný nenašel v té nové grafice. Každopádně je to něco, co bych určitě uvítal i v té nové. Tak jsem si to musel tady vynahradit aspoň tou starou 8-bitovou grafikou. No a můžeme se rovnou podívat, jsou to teda dva módy dohromady. Názvy těch módů vám dám do popisku. Každopádně, jak tady vidíte, tak už nám tady jezdí nějaké tři lodičky. Tady tahle, no nevím přesně, který jsou ze kterého módu, protože, jak říkám, jsou to dva módy dohromady, nebo respektive nejsou dohromady, ale já je tady mám dohromady. Takže si je můžeme tady jenom tak rychle projet. Vidíte, že tady máte i nějaké parníky. Opravdu poměrně slušný výběr. A samozřejmě i tady ty největší lodě, kvůli kterým možná si tady tenhle mod stáhnete. Protože přece jenom ty velké lodě, když se podíváme tady na ty původní, to jsou tady ty první tři. A potom možná ještě někde tady dál budou ty nákladní. Tak ty jsou možná dokonce přepsaný. Každopádně, když si představíte, jak vypadají ty nákladní v základní verzi hry, tak jsou to opravdu takový malinký lodičky. A tady tenhle mod vám přidá tady takovýhle pořádný lodě. Můžeme si je tady jenom tak dát tady nějakou, na nějakou tu linku, kterou tady mám pro demonstraci. Tak uvidíte, že ta loď vypadá opravdu krásně. A už se nebudete bát převážet taky náklad po vodě. Můžeme si tady zrychlit, jestli tady dokonce i nějaká animace nakládání, protože myslím, že je. A to je u většiny tady těch lodí. Jo, vidíte, že se nám tady hezky otevřelo. A pomaličku se to nakládá, tak to můžeme zase ještě zrychlit. Tak už se nám pomaličku začíná zase zavírat. No a bohužel tam teda není vidět, že jak tam něco přibývá. Každopádně rozhodně je to mnohem lepší než ty základní lodě. A jak jsem říkal, název tady toho módu budete mít v popisku. Potom tady máme taky tady ty krásné trajekty. Takže si můžete vybrat buď tady tenhle oboustranný, nebo tady tyhle ještě větší jednostranný. Můžeme si ho tady taky dát jenom tak na ukázku. Jestli nám teda nepoveze ryby, to bohužel asi trajekty neumí. Každopádně tady teda nám jede zrovna v blbým úhlu, takže si ho moc neprohlídneme. Takže počkáme, až nám zakotví tady v tomhle, no ne úplně přístavu, ale prostě tady u těch ryb. Tak si můžete prohlídnout, jak zhruba vypadá. A opravdu, tak je to změna oproti těm základním lodím. Taky jsem zapomněl dodat, že hraju s Firsem, což je takový asi nejznámější mod na průmysl, takže můžete vidět, že tady máme právě tady ten rybí trh a tady různý ty ryby. Potom tady máme nějakou sklárnu a tak dále, co možná uvidíte ještě tady na mapě. Každopádně na ten se podíváme když tak někdy jindy, ten dneska recenzovat úplně nechci. Dnes jsem tady spíš kvůli těm vozidlům, no a přesouváme se k druhému módu. No a jako další tady máme PKP set, no a jak už název napovídá, tak to jsou polské vlaky a jak už taky samozřejmě můžete vidět. No a proč vám to vlastně ukazuji, je to kvůli tomu, že tady máme spoustu různých hezkých nejen vagónů, ale i lokomotiv, které se objevují i na českých kolejích a rozhodně můžou rozšířit vaše sbírky módů, se kterými můžete jezdit na náměty českých železnic. Jako první tady máme třeba tady tuhle krásnou stonku, která je teda v kargolaku, ale jak za chvíli uvidíte, tak nemusí být vždycky jenom v kargolaku, která má tady sbírku 8 SAčků,
a vozí nám tady železný šrot. A vidíte, že ty esáčky jsou opravdu pěkný a věřím, že by se vám mohly hodit i na českých kolejích. Tak, potom tady máme odvoz uhlí, protože, jak jste si možná, nevím, jestli jsem to ukazoval, každopádně mám tady ocelárnu. No a do té vozíme i tady uhlí. A to nám tady zajišťují dva vlaky. Jak vidíte, tady máme nějaké EOSy a potom klasické vapky. Ten druhý vlak má jenom tady vapky. A v čele tady toho vlaku máme Fiata, což je řada SU46. A v čele toho druhého vlaku tak je ST44, což je Gagarin, což je něco jak náš Sergej, akorát v Polsku už je většina Sergejů, nebo respektive těch Gagarinů remotorizovaných, takže je to už trošku jiná mašina. Každopádně tady ve hře vypadá samozřejmě stejně a taky můžete mít i nějaký jiný lak, respektive ten klasický zeleno-žlutý, což si za chviličku ukážeme. Potom tady máme ještě třetí vlak, což teda teď ho bohužel nevidíme, a to je opět Stonka, akorát tentokrát ji máme zelenou. No a máme tady pět tady těchto vozů, které nevím, jaký mají označení, každopádně jsou to vozy, ve kterých se vozí speciálně železná ruda, protože to je samozřejmě těžká a tudíž se jí nevozí na těch vozech tolik. No a tady tyhle vozy teda do Česka zas tak moc nezajíždějí, každopádně kdybyste chtěli a tvořit nějaký přeshraniční provoz, tak se určitě budou hodit. A taky to může být zajímavý ozvláštění. Tak, když se tady podíváme do depa, tak tady mám za prvé páru, protože to vám určitě chci ukázat. Ta vypadá opravdu parádně. No a když si tady otevřeme seznam nových mašin, tak tady máme samozřejmě na začátku spoustu parních mašin, protože tady tenhle mod můžete hrát, nebo respektive je to s ním hratelné už tuším od roku 1918, tudíž máte opravdu velký výběr tady z těch parních mašin, protože mám samozřejmě zaškrtlé, aby se nám tady nezastavovala výroba, tudíž si můžeme koupit i tady v roce 2021 parní mašinu. No, ale nás teďka momentálně zajímají tady ty dieselové. No a jak vidíte, tak je tady opravdu široký výběr, máme tady nějaké Stonky, SM41, Rumuny, Gagariny, a potom tady právě ty Fiaty, potom ještě SP32 a taky dokonce nějaké motoráky, které jsou v Polsku celkem známé tím, že jezdí i s nějakýma vagónama normálníma. Takže když se podíváme tady trošku níž, tak tady máme dokonce vagóny doporučené pro to. Tady ty rifláky pro ten SN61 a potom tady tyhle něco jak naše Honekry a patráky, které jsou pro ten druhý SA106. Každopádně to si tady na té industriální drážce ukazovat nebudeme. Vagónů je tady opravdu hodně. My se teda ještě podíváme tady na ty nákladní vagóny, protože ty nás tady momentálně asi zajímají trošku víc. Vidíte, že je tady spousta esáčků, protože jak už jsem říkal, tak se to dá hrát už od roku 1918, kdy většina vagónů nebyla tak dlouhý jako dnes a opravdu to byly spíše takovéhle kratší vagóny. Samozřejmě tady s brzdovskými budkami a některé tady úplně bez brzdy, nevím teda, jak to ovlivňuje gameplay. Potom tady máme samozřejmě nějaké kryté, přeskočil jsem teda tady ty vapky. No a můžu vám zároveň tady u toho demonstrovat, že vidíte sice, že tady ten EOS je modrý a že tady ty vapky jsou jenom modrý a nebo šedý. Kdybychom si je tady koupili, tak si možná říkáte, že to se přece dá určitě refitovat. Tak já vám tady demonstrativně koupím. A zkusíme to předělat a vidíte, že tady nemáme žádné možnosti, jenom tady změnit druh nákladu. A možná si teda říkáte, jak jsem teda dostal tady ty hnědý vlapky. Když vám to tady ukážu, tak tady už žádný další nikde nejsou. Takže v čem je vlastně ten trik? Je to úplně jednoduchý, teda není to úplně legální, my si teda otevřeme cheaty a změníme tady rok třeba na 2000. No a vidíte, že se nám najednou změnily barvy, že tady ten EOS je hnědej a tady ty vapky jsou taky hnědý, a když si je samozřejmě koupíme, tak budou pořád hnědý. Takže tady máme takovou zajímavou soupravičku. SAčky, EOSy a vapky nejsou jediné vozy, co tu jsou. Jsou tady i samozřejmě kryté, protože ty v počátku železnice určitě tvořily valnou část vozů. Samozřejmě tady zase s brzdařskou budkou, bez brzdařské budky.
A potom tady i nějaké modernější Gaxy. GGS, teda nevím, jestli u nás pod takovýmhle označením jezdí, to spíš ne. A potom tady nějaké úplně moderní, takže tady Habinci a Hbinci. To se teda vyslovuje příšerně, každopádně ty vypadají taky docela dobře, tak tady můžeme třeba ještě jeden dát, aby jsme si to ukázali. Potom tady nějaké plošináky třeba na dřevo. I tady klasická deska. Potom tady máme nějaké kontejnerové a intermodální, které jsou taky celkem zajímavé. Teda tady trošku zkrátím, aby se nám to tady vleznou. Protože když je samozřejmě koupíte, tak jsou prázdné. A až když do nich něco naložíte, tak se na nich objeví ten kontejner. A potom tady nějaké chladící a taky tady máme ještě cisterny, které samozřejmě tady i v těch starších verzích. Tak, dáme tady ještě třeba tu cisternu a pustíme ten vlak. Čekáme teda, až nám tady odjede stonka. Tak a můžeme se podívat, jak to vypadá. Taková krásná směska. Tak teď se nám tady začne nakládat, protože tady mám u ní daný stejný příkaz jako u té stonky. Každopádně se můžete podívat, nebo respektive můžete vidět, že ta pára je opravdu krásně zpracovaná. Jsou takhle zpracovaný, myslím, všechny ty páry, takže opravdu parní provoz tady s těmahle módama může stát za to. No a taky si můžete prohlídnout nějaký ty vozy, některé vypadají teda líp než ostatní. Každopádně a celkově je to rozhodně povedený set. No a my se ještě podíváme na elektrická vozidla. Já jsem si tady pro vás připravil ještě jednu trať. Ta je teda elektrifikovaná, a sice jsem říkal elektrická vozidla, ale začínáme tady párou, protože ta se mi opravdu líbila, takže jsem si tady dal ještě i páru se služebákem a s čtyřdílnou patrovkou, která u nás mimochodem taky jezdila, teda nevím, jestli úplně přesně v takovéhle verzi. Každopádně čtyřvozová byla určitě, takže můžete to dát třeba i za nějaký brejlovce a vozit i někde po Česku. Potom tady máme elektrický náklad, tady zase na demonstrování nějakých těch nákladních vozů. Tentokrát tady máme v čele Bika neboli ET22, což je taky taková klasická polská lokomotiva na nákladní vlaky. Přece jenom jich v Polsku jezdí strašně moc. Potom jako další tady máme Husaře, nevím, jak se to správně čte, každopádně je to Taurus vlaku PKP Intercity, který má tady ty krásné IC vozy a teď se dívejte, ano, viděli jste správně, tady Taurus nám v obloucích dělá takový, nebo respektive ne Taurus, ale tady tyhle vozy. Nevím, kolik těch vozů má tady ty animace, každopádně, když projíždí tady zatáčkama nebo obloukama, chcete-li, protože nevím, jestli bych tomu v OpenTTD říkal úplně oblouky, když je to takový zlomení koleje. Každopádně můžeme si to za chvilku ještě prohlídnout, tak tam mají ještě jednu část animace navíc, takže nám to dělá takovou hezkou, no prostě tohle. Tak, potom tady máme nějakýho elfa, který je taky povedený. Nevím, co bych k němu dodal, prostě taky taková klasika v Polsku. Potom jste možná už zahlídli, to je právě ten motorák SN61. Jestli si dobře pamatuju to označení a máme tady za ním dva ty vozy. No a jestli si dobře pamatujete, tak v té nabídce byly tmavě zelený a tady když jsme je dali přímo za ten motorák, tak se zbarvili do stejného laku, jako je ten motorák. Můžu se teda podívat možná ještě, to mi teďka tak vrtá hlavou, jestli když si tady dáme nějakou jinou mašinu, třeba ET40, což je mimochodem česká mašina, tak jestli se nám podaří to refitovat, nepodaří, vidíte, že opravdu to závisí na tom, za čím to jede. Takže když si tady koupíme ten motorák, hodíme to za něj a tak se to nezbarvilo. Tak teď jsem chtěl ukázat něco, co já vlastně nevím, jak funguje. A když to koupíme přímo, tak taky ne. Tak asi je to taky nějak omezený i rokem. To se omlouvám, že jsem vám tady teďka kecal. Každopádně předtím, když jsem to kupoval, tak se mi to zbarvilo, tak nevím, čím to je. Každopádně, už jsme tady měli páru, tady to ECčko, Alfa a první náklad, potom jsme tady měli ten motorák s těma vozama,
Potom tady máme samozřejmě polskou klasiku Drevolino, který je tady samozřejmě v mnoha verzích. Máme tady čtyřvozový, třívozový a potom ještě nějaký to další upravený. Takže určitě taky taková opravdu klasika v pohraničí, samozřejmě i v Česku a v Polsku úplná klasika. Potom tady máme ještě druhý náklad, který má v čele polskou dvojičku, která taky často zajížděla do Česka. Teďka už v dnešní době moc ne. Každopádně taky to stojí za to. Je to ET41, neboli Jamník, neboli přeloženo do češtiny Jezevčík. A kromě toho, jak už jste viděli před chvilkou v té nabídce tady toho elektrického depa, tak tady jsou i další mašiny. Mám tady klasicky sedmičky. Potom tady máme Sputnika, neboli ET21. Potom nějaký tady ty úplně starý elektrické mašiny polský, těch se pořádně nevyznám. Potom tady v podstatě českou bobinu, která akorát může 160, což je poměrně zajímavý. A teďka momentálně, už je to nějakou dobu, každopádně jedna, tady ta EP05 je opravená a někdy tuším loni nebo předloni, tak se ukázala i v Bohumíně, tak je taky poměrně zajímavý. Potom ET40, o té už jsem mluvil, to je v podstatě dvojitá bobina, ne, vzhledově samozřejmě jenom, nevím jak moc to vevnitř připomíná bobiny, každopádně ty ještě myslím taky nějaký jezdí. A potom tady ty další dvojičky a samozřejmě taky devítky, které zajížděly ještě nedávno do Česka poměrně hodně. Myslím tím do Česka jako víc do vnitrozemí, protože ještě nedávno jezdili až do Prahy. A v loňském GVD tuším už jenom do Olomouce a letos už myslím ani to ne. Potom tady, jak už jsem říkal, Taurusy, Traxy, Vectrony, takže další poměrně zajímavá věc. No a potom tady máme ty Dřevolína a Elfy. Takže rozhodně spousta různých vozů a mašin, který se můžou hodit i v České republice. To bude pro dnešek všechno, určitě napište do komentářů, co si o tom myslíte a jestli si s tím zahrajete. V popisku máte názvy tady těch modů, můžete si je stáhnout přímo ve hře. Takže na to vám bohužel odkaz nedám, každopádně myslím, že by vám ten název měl stačit, abyste ty mody našli. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nás ještě nemáte odběr, dejte odběr a ahoj!